Každopádně jsem tady dostala svoje nové kalhotky a jenom do toho se mám teď vysvíct. Vy to musíte hodně utáhnout, že? Přesně tak. Byl to rád, že strašný mazut. Ahojky, strašně dlouho jsme se neviděli, aspoň ne z vlogu. A já jsem si říkala, že je to docela škoda a že bych vám vlastně mohla ukázat jeden takový svůj normální volný den. Dneska je sobota ráno a my jsme vlastně s Mírou vzhůru někdy od 6:45, protože jsem potřebovala vyfotit nějaký fotky. Takže my už máme teď vlastně asi kolik je? 10:30, já jsem Míru už odvezla do práce, máme za sebou vyfocíno, já už si tady dělám snídani, takovou pozdní snídani, dám si ovesné vločky. Strašně se snažím teď jíst zdravě. Mohli jste si toho všimnout, pokud mě sledujete na Instagramu, pokud ne, tak to rozhodně napravte, protože na Instagramu s váma sdílím hodně osobní věci, můžete se tam kouknout i na to, jak hubnu. A tak, vlastně k tomu hubnutí se váže i dnešek, protože se chystám vyzkoušet takovou zvláštní pro mě, teda jsem od ní slyšela poprvé teďkonc, proceduru a chystám se vás na ní vzít, tak nevím, jestli vás to bude bavit, ale já myslím, že jo, bude to zase něco novýho, ještě jsme spolu takovýhle videjko nedělali, tak myslím, že by to mohlo být hezký. Dost řečí, mezi tím, co jsem upravovala fotky, akorát jsem je stihla doupravit, se mi snažili dovolat právě z toho body wrapu, kam se chystáme, že se jim tam uvolnilo místo a já tam můžu jet o hodinu dřív, což krásně vyšlo. Mám z toho radost, je to bezvadný, akorát jsem se stihla najíst, tak doufám, že mi tam nebude blbě a my si vydáme na cestu. No tak jsem dorazila, každopádně cesta byla fakt strašná. Navigace mě z nějakého důvodu táhla přes centrum a já jsem úplně vyklepaná, protože prostě jsem tam tady nikdy nejela a najednou tam byly tramvaje a to prostě ne, to je prostě úplně mám panickou hru ze tramvají a z centra a z hodně aut a moc prvů a nakonec jsem to zvládla teda, ale bylo to fakt hrozné. Tak hlavně jsem dorazila v pořádku a jdu na to. Tak už jsem tady, ale musím být trochu potichoučku vedle, probíhají masáže. A každopádně jsem tady dostala svoje nové kalhotky a jenom do toho se mám teď vysvíct. Jo, tak to je teď moje oblíbená značka. Paní mi právě změřila moje nejširší místa na těle, což mám na čem pracovat rozhodně, protože se můžete pokochat mými krásnými mírami. A právě to by se mělo dneska změnit. Co na to zvědavá, teď jdeme na rozproudění lymfatického systému. To vám neukážu, protože jsem poměrně dost nahá, ale až se zabalím, tak se vám zase ozvu. Tak jsem po krásným příjemným relaxu a teď jdeme na balení. Tady slečna mě bude balit tady do... Je, to hře je, to je příjemný. Vy to musíte hodně utáhnout, že? Přesně tak. A v čem je to napuštěný? Je to napuštěný vlastně naší směsi, který máte takhle, máme 4 druhy. Aha. Ten Slim, Anticellulitic, Sport a Detox. A mě teď konce napuštíte? Vy máte ten Slim. Super. Jsou v tom vlastně minerály, proto budete taky čpitkatá. Čpitkatá? Mhm. S minerály, super. A vlastně ten výsledek toho je především zhubnutí, anebo to je právě... V podstatě od... Ona jakoby se nesmí říct odvodnění. Je to v podstatě jakoby to, co máte ten přebytek té vody, tak se z vás zůstane ven. Mhm. Což v podstatě buď vypotíte nebo vyčuráte. Jasně. A jsou tam nějaký další benefity, jakoby detox, jsem koukala, to je i tady v tom Slimu, ne? To všechno jakoby s tím souvisí trošku. Ale tady jdete i cvičit, což třeba u toho detoxu jenom ležíte. Aha, odplaví se ze mě i teď konc? I teď, samozřejmě. Jasně, jasně. Právě asi během toho cvičení. Přesně tak. A taky jsem koukala, že na kůži by to mělo mít nějaký. Ano, přesně tak, proto se nesmíte i den vlastně mít, aby tam jakoby ta služka na vás ještě zůstala. Na zadek lehneš. Tak už máte. Ne, to obleček a takový botičky.
a ponožky. Tak tohle od teď můj nový outfit, takhle teď budu chodit do práce a vlastně všude. Teď si to vyzkoušet, jak se mi v tom bude cvičit. Ne, to k tomu patří. Teď budu teda půl hodiny cvičit na orbitriku. Přesně tak. Perfektní. No, tak to jsem zvědavá, jak se ze mě teda vyplaví všechny ty toxiny. Všechno to, co tam nemá být. Budu teda krásná, prej. Tak jsem na to zvědavá. To jde ztratila po cestě. To mě v pohodě. Tak, super. Ohodky. Tak můj outfit prej nebyl kompletní. Ještě bundičku. Ještě bundičku. Takovou parádní bundičku. Tak to je super. Časnete ponožky. Takže kompot oblíknete. Tak vás všechno poteče ven. To se zvědavá. Takovýhle sračky. Jo, snad jste nečekali normální boty. Tak to jsou i moje nový boty. Tohle jsou to nádherný. Jo, tak to se mi ulevilo. To se mi ty boty nebudete chodit v tom sáčku. To je super. Tak teda tohle je můj konečný outfit. Fakt stylovej, řekla bych. Cítím se fakt cool. A teď se jdu teda zacvičit. Tady vlastně je takový krásný zrcadlo, že bych moc hezky viděl. To je fantazie. A teď si užiju pohoďku tady na tom šlapadle teda. A ještě řeknete mi, jak je to s tím pitím teda? Vy mi teď jsem tady připravujete vodu. Přesně tak. Takže budu pít celou dlouhou dobu, přesně tak. Super. Můžu říct, že je to teda fantastický outfit. Každopádně má jednu hroznou nevýhodu, nevydrží vám mě dlouho make-up. Jak vidíte, tak to tady mě cáká. Jedu aktuálně 16,5 minuty. A snažím se hlídat si teplotku, aby tady úplně neumřela. Je to pak mlaze. Představte si, že máte totálně svázený celý tělo a do toho cvičíte a ještě nemůžu mluvit. Což je asi pochopitelný. A ještě teda jsem zaigeritovaná, teď fakt mě nedopadá lepší slovo. Krásně se zapařuju a teď se to teda ze mě jak bláze. Tak se fakt těším na výsledek, no myslím, že to bude zajímavý. Tohle je docela výzva teda. No mám takový dojem, že tady potom budu připravena úplně na všechno. To je taková moje příprava na léto. Fakt nesnáším jako velký vedra. Tak teď už mi to možná ani nepřijde. A myslím, že potom tohle odpadnu úplně. No, uděláme hezky tohle, jo? To mi tady přesně chybělo v tom záběru, tak děkuji, že se to někdo ujal konečně. Jak jsme vás poslouchali, no. A když si říkáme, že už to nešlo zresit, a ona, já nemůžu ani mluvit. A tady máme, máme nového youtubera, ano. Tak jo, tak jsem tam opravdu vydržela půl hodiny. A byl to nářez, teda strašný mazut. Teď jdem na odpočinek. Ano. No tak to je skvělý. Tak jo, tak ta paní mě tady uložila. Jsem tady úplně uložena. Teď poslouchám ptáčky a přírodu a nějaký hučení hudby. A můžu si tady asi 20 minut, teď se nejsem jistá půl hoďky, relaxnout. Což fakt potřebuju. Ale je to hrozně příjemný, teď cítím, jak jsem celá zapařená. A mám z toho hrozně dobrý pocit, protože mám samozřejmě dojem, že se se mnou děje něco úžasného, když mi to dalo tak zabrat. Teď doufám, že jo, jsem zvědavá na ten výsledek. Tak jdeme na odmotávání. A jdeme na finální měření. Tak vy už tady máte spočítaný můj úbytek celkově. Máme 23. 23, to je strašně moc. Tyjo, já vím, že je to teda na kolika? Na 9? Mm-hmm. Tady máte třeba už na těch bokách máte 6,5, což je hodně. To je super. Tady si máte detoxikační čajíček, tady budete pít.
Já jsem vlastně neřekla, že na začátku jsem taky dostala šálek tady toho čaje. Takže tím jsme úplně začali. Tyjo, tak jo, ale to je bezvaný. No, takže výsledky jsou velké, rozhodně. Já vám moc děkuju. Taky děkuji. No tak to bylo hodně dobrý teda. Fakt jsem moc nevěděla, co od toho čekat, ale jsem, jako fakt jsem spokojená. Jsem teda, ještě jsem taková rozechvělá, takže jsem ráda, že jsem si tam mohla odpočinout těch půl hodiny, protože teďkonc zase můžu řídit, jsem v takovém jako stavu, že OK. Pokud vás to zaujalo taky, tak podcast přímo tady na ten Body Wrap najdete u mě na Instagramu, jsou tam fotky a je tam i odkaz. A já teďkonc jdu teda k mamce, vyzvednout si balíčky a dopisy, které jste mi poslali. A jestli vás zajímá, jak budu reagovat, až je budu vybalovat, tak se určitě podívejte na Ask, který bude brzo následovat. Samozřejmě budou dál vycházet simíci, bez nich by to nešlo. Já každopádně doufám, že se vám i tohle video líbilo a že takových zajímavých videí budu moc dělat víc, takže mě určitě podpořte lajkem, sdílením a milým komentářem. A hlavně mi pro další videa nezapomeňte dát odběr a přidejte se ke mně na ten Instagram. Já vám děkuji za pozornost, těším se na vás u dalšího videa, mějte se krásně. Ahoj!